Oh, je to tady. Velké odhalení. Ano, je to pravda. To, co říká název toho videa, je opravdu pravda. Já jsem kluk. A zamiloval jsem se do kluka. Je to venku. A věřit nebo ne, je to opravdu hodně velké překvapení, protože někoho milujete 30 let, nebo si myslíte, že milujete prostě holky 30 let, a najednou zjistíte, že to není úplně pravda. Tak je to docela šok. A uděláte chybu v tom, že tomu člověku, koho milujete, to neřeknete. A dobře, on vás odmítne, dobře, odmítne vás. Ale alespoň vás odmítne, prostě alespoň vám nevrta hlavou, to by, co by bylo kdyby. Takže jestli někdo z vás Miluje, a to je úplně jedno, holku, kluka, prostě nebinární bytost, to je úplně osobu, to je úplně jedno. Řekněte to. Řekněte jí to a budete vidět, co cítíte. Budete vidět prostě, co ona cítí. Nemáte co ztratit. Nedělejte, nedělejte tu chybu, co jsem udělal já. Já jsem měl možnost chodit s úplně dokonalým klukem ve všech ohledech úplně zdokonalým. A zkazil jsem to. Protože jsem to odmítl, protože jsem si neměl připustit, že by se mi nějaký kluk líbil. A když jsem, s ním, když jsem si uvědomil, že prostě já fakt miluju, tak už jsem mnou chodit nechtěl. <laughs> to je ironie, že jo? A i když on vás nesnáší, vy ho pořád milujete, takže je to hodně blbý. Tak prosím, nedělejte tu chybu, co jsem udělal já. Nedělejte tu, tu chybu. Jestli někoho milujete, řekněte mu to. Je úplně jedno, jaká to je orientace, jaké to je pohlaví, řekněte mu to. Protože vám garantuju, že to budete strašně moc litovat. Ale odmítnutí ti jedna věc, ale ztráta někoho, protože jste pitomec, je mnohem horší. Přeji vám, aby to vyšlo. Opravdu vám přeji, aby, aby to vyšlo, protože moc dobře vím, jaké to je, když to nevíde. Držte se. Já vám to vyjde.